Sešli jsme se na akci, která probíhá v rámci Evropského fotbalového týdne, který se po celé Evropě koná na podporu sportu osob s mentálním postižením, zejména s akcentem na kopanou. Hlavní pořadatelem po celé Evropě jsou hnutí speciálních olympiád v jednotlivých zemích ve spolupráci s fotbalovými asociacemi, sportovními klubama, školama, které se věnují výchově a vzdělávání těchto dětí. Naším cílem je především užít si pěkný dny, zažít prožitek z kopané, ale také přivést děti k aktivnímu sportování do sportovních klubů, tak, aby poté mohli vytvořit fotbalové týmy a mohli sportovat i na vyšší úrovni. Akce budou postupně probíhat v několika městech, začínáme zde v Otrokovicích, postupně budeme pokračovat do Zlína a celé dny zakončíme v Praze. V jednom klubu trénuju s kamarádama fotbal, vždycky dělám golmana někdy. Brankářský vzor je můj Petr Čech. Tak samozřejmě ta filozofie je naše, no, věřím tomu, že nejenom našeho Zlínského krajského fotbalového, ale všech je prostě podporovat jakýkoliv sport, respektive fotbal. A je úplně jedno, jestli to hrají jako kdyby děti, holky, nebo kluci, holky, nebo handicapovaní. Takže my se říkám, snažíme pomáhat, jak se dá, a jednoznačně v tom chceme i do budoucna podporovat a snažit se dál. Jo, baví mi tekličky, střely. Nahrávky, nebo pištám fauly, co se to musí roztočit. Můj nejoblíbenější hráč je Ronaldo, ale mám rád jako víc i Messiho, a lidi to dva. A na fotbale mě baví ta komunita mezi těma lidima, sranda, zábava. Někdy si doma kopu s míčem, někdy jezdím na kolobci a někdy musím mít helmu, abych se nebouhla do hlavy, když budu jezdit. Fotbal bych chtěla hrát a chtěla bych to hrát někde na hřišti, třeba venku a chodit na nějakou kroužku do fotbalu. Takže význam sportu pro děti s jakýmkoliv handicapem, ať je to mentální postižení, tělesné a sluchové, zrakové, je důležitý v tom smyslu, že jednak děti vedeme k nějakému zdravému životnímu stylu, které přenáší potom do běžného prostředí. To znamená nejenom na těchto akcích, ale mohou zároveň sportovat i potom, když zůstávají doma, v domácím prostředí. A za další bych to viděla v tom, že se setkávají. Setkávají se na těchto akcích se sobě rovnými, což je důležité, zažívají úspěch, což si myslím, že málo kde naše děti mohou zažít, musí být mezi svými. A samozřejmě ten sport je velmi motivuje k tomu, že musí podat jakýsi výkon, což ne vždycky všude a u všeho je. My jako fotbalová asociace, konkrétně grassroots oddělení, momentálně velmi intenzivně podporujeme sociální projekty, do kterých samozřejmě patří hnutí speciálních olympiád, kteří poskytují handicapovaným sportovcům možnost sportovat a hrát fotbal. Jednou i takovou akci je i dnešek v Otrokovicích a já zase po roce můžu říct, že tyhle ty akce se opět někam posouvají, je tam vidět veliký progres, opravdu lidi, kteří v tomto hnutí dělají, tak dělají skvělý kus práce a my na tom vidíme obrovský potenciál a samozřejmě i smysl, takže samozřejmě hodláme i nadále v té podpoře určitě pokračovat, protože opravdu jsou vidět výsledky a je vidět, že má smysl tyhle akce dělat. Gratuluju vítězové tohoto turnaje! Už to, že se to jmenuje prolínání, tak já si myslím a cením si toho velmi, že právě až jsou tady děti, že už v tom jaksi věku dětském, že se seznámí, že vůbec něco takového existuje. Já třeba jsem z vesnice a když jsem já byl takhle malej, tak jsem nevěděl, že tohle je. Jeden takový třeba postižený byl v naší třídě, ale to se považovalo za velkou výjimku. A tohle to si myslím, že je velmi záslužný, že ty děti to poznají, že jsou vedle nich děti, které jsou třeba už starší, že se s tím seznámí, že to existuje. A že hlavně, že se bez naší pomoci neobejdou. Určitě jsem se těšila, protože loni první ročník prolínání byl pro mě opravdu moc hezký zážitek. Já myslím, že to je senzační nápad zapojit lidi s postižením a lidi bez postižení, protože o tom to život je
a o tom je to prolínání. A je důležité, abychom věděli, že i když jsou někteří odlišní, takže to není na překážku a že se navzájem můžeme hodně obohatit. Prostě já jsem moc ráda, že ti lidé s námi tady žijí. Nemohla jsem dospat, protože je to druhý ročník a ten loňský, ten první ročník se povedl, byl to takový experiment a to speciální prolínání, přece jenom nevíte, jak dopadne to prolnutí, dopadl výborně, takže ten druhý ročník už jsme připravovali s o to větší radostí a já už se dneska těším na ten třetí. Mě překvapuje a hlavně pozitivně inspiruje, jak jste správně řekl, ta úcta vzájemná, ta chuť si pomáhat navzájem, porozumět jeden druhému a myslím si, že bychom se měli inspirovat do každodenního života, z toho, jak mentálně postižení sportovci si pomáhají navzájem. Já jsem poprvé na akci, kterou pořádají speciální olympiády, líbí se mi tady moc. Vidím tady teda veliký nadšení a velikou snahu zahrát si fotbal. Tady vidím, že jednoznačně sport může smazávat veškerý rozdíly, který možná máme v hlavě nastavený, nebo někdo je teda handicapovaný různě tělesně nebo nějakým stavem mentálním, ale tady ty rozdíly vůbec nevidím, což je velmi pozitivní na sportu. Tak my jsme moc rádi, že s vámi můžeme ten podobný den absolvovat i letos. Loni se to jak mě, tak kolegům hrozně líbilo. A už vlastně asi druhý den za mnou začali chodit a bude akce i se Special Olympics i příští rok. My bychom hrozně moc se chtěli zapojit. Takže když jste vlastně, kdy to bylo na jaře, zavolal a říkal, že se domluvil další ročník, tak jsme měli všichni hroznou radost. Myslím si, že to je i vidět. Kolegů se sešlo víc než loni, dokonce přivedli i děti sebou. Máme tady i pár dětí, které třeba neuvolnili ze školy, bylo jim to líto, takže doufáme, že třeba příští rok budeme spolupracovat znovu a že třeba i ti, které ze školy nepustili, se budou moc připojit a doufám, že kolegové se přidají i příští rok. Dneska se mi nejvíc líbilo kopání na bránu. Dneska se mi tady nejvíc líbily kuželky. Mně se tady nejvíc líbil slalom a pak střela na branku. Evropský fotbalový týden spojil na jednom hřišti osoby s mentálním postižením, olympioniky speciálních olympiád a spoustu lidí, které zaujala právě jejich aktivita. Celý týden jsme zažili žákovský turnaj, prezentace na velkém filmovém festivalu, spoustu společného sportování, prohlídky zajímavých míst, setkali jsme se s různými hvězdami, šáhli si na mistrovský pohár a to všechno by nebylo možné díky našim partnerům, kterým děkuju. A na závěr bych chtěl jen říct velký vzkaz. Jsme rádi, přidejte se. Užijte si prolínání. Já bych olympionikům hlavně chtěla popřát, aby tak, jak hrajou tady s tímhletím nasazením, aby si ho odvezli i na olympiádu, i do všech dalších závodů důležitých a aby předvedli co nejlepší výsledky a užili si ten sport v rámci svých možností. Zavřete oči. Vyzkoušejte si to, jaké to je být v kůži někoho jiného, třeba někoho, kdo má v životě méně štěstí než vy, a jenom tak můžete pochopit, co lidi kolem vás zažívají. Já myslím, že ukaž, co umíš.